Utkání nováčků hrajících ve spodních patrech tabulky proti sobě svedl los 13. kola divizní soutěže v sobotu 2. listopadu na hřišti ve Štětí. Domácí SK a hostující v černých dresech hrající FK Arsenal Česká Lípa. Mužstva, která se v 80. letech střetávala i ve třetí lize pod názvy Sepap a Vagonka. Úvodní minuty byly hodně nervózní. Faulovalo se a v rukavičkách se nehrálo. Domácí měli v samotném úvodu výhodu volného přímého kopu, ale centr Jakuba Slavíčka do vápna byl hodně přitažený. Hosté zahrávali zase rohový kop, byl z toho ale jen faul na golmana, tak který navíc Karel Kaňkovský vyfasoval žlutou kartu. Ve 20. minutě se míč na hranici velkého vápna dostal na nohu mladíkovi v sestavě hostů Martinu Žižkovi, který provětral vzdušné proudy nad stadionem ve Štětí. První, doopravdy velká branková příležitost se urodila po půlhodině hry, správný moment na přihrávku načasoval Rudolf Slanička a přesnosti střele Jakuba Slevíčka chyběl půl metru. Levačkou na stejnou branku k zadní tyči to zkoušel i David Menzel, ale brankář Tomáš Plechatý byl na svém místě. Ještě než hlavní rozhodčí Tereza Hesová poslala hráče do kabinci odpočinout, tak si vzal na starost volný přímý kop Štěpán Hodač, krásně adresoval balón na hlavu Karla Kaňkovského, ale bohužel pro Českou Lípu byla dalším příjemcem náruč domácího gólmana Václava Sajlera. Kořením fotbalu jsou branky a ty na hřišti ve Štětí začaly padat pozdněje stran. Rozhodčí nechala pát Jakuba Slavíčka na ten bez povšimnutí, obrana Štětí zůstala jako opařená a Matěj Weber jako velký mazák poslal střelou k zadní tyči hosty do vedení 1-0. Nepříznivý vývoj utkání velel domácím přidat ve hře dopředu. A v 64. minutě se dočkali. Na profesorský, na milimetr přesný centr Jakuba Píchy si ukázkově naběhl na to správné místo Vítkala a hlavou se nemýlil, srovnal na 1-1. Štětí to ale nestačilo. Byl to Tomáš Belák, který už se pomalu radoval, ale nepočítal s tím, že na brankové čáře stojí ještě Štěpán Duda. Netrvalo ale dlouho a Jakub Pícha si centr jako při první brance zopakoval. Tentokrát ale z druhé strany. A jako sám voják v poli si musel na zadní tyči připadat Rudolf Slanička, který hlavou s velkou bravurou dostal Štětí do vedení 2-1. Nastartovaný obrat v utkání pokračoval v 70. minutě. Centr Jakuba Píchy do vápna měl třetí pokračování. Tam se balon odrazil k Jiřímu Randorfovi, který ho uklidil k tyči a s tím už nemohl gólman nic dělat. Zápětí mohl demolici hostující obrany dokončit Tomáš Belák, ale jeho míčová kolmice k úspěchu nevedla. Hosté se oklepali a po druhém gólu Matěje Webra na 2-3, 18 minut před koncem, se vrátili zpět do zápasu. Utkání dostalo nový náboj a jeho rozuzlení zajistili místo zraněného Jiřího Ranzorfa nastoupivší Filip Podhorský, který trefil tyč 4 minuty před koncem a Tomáš Belák to gólem na 4-2 z dorážky dokončil. Ještě korigovat mohli hosté ve druhé minutě nastavení z volného přímého kopu, ale po střele Milana Lakatoše z toho byl jen roh. No a když ještě ve třetí minutě přes čas tutovku České Lípy zahodil Karel Kaňkovský, tak to skončilo výsledkem 4-2 pro Štětí, když všechny góly padly ve druhém poločase. Typický zápas, dvou mužstev ze spoda tabulky, tam se hrálo o 6 bodů a první počas to byl takový boj hodně velkých nepřesností. Myslím si, že jsme tam měli dvě takové pološance, které jsme nedali. Soupeř tam hrozil z pravé strany, když hráče číslem 7, ten nám tam dělal velký problémy. Druhý poločas jsme se dostali do vedení 1-0. Pak jsme se zatáhli, zbytečně jsme byli zalezlí a výpadek desetiminutový nás stál vlastně tady všechny body, protože jsme dostali 3 góly, dá se říct úplně stejný, centr do vápna, první gól při ztrátě ve prostřed hřiště, druhý gól a třetí neobsazený hráč, že tam špatná komunikace mezi obráncem a to nás vlastně stálo dneska nějaký bodový zisk. No, první poločas byl boj, takový nervózní to bylo. Nechtěli jsme se v útoku hejbat, pořád nenabíhali jsme na přihrávky, bylo to spíš taková bitva. No. A druhý poločas, tam sporný první gol, který jsme inkasovali, no, naštěstí jsme se s tím rychle vypořádali a během 5 minut závaz otočili. No, přesně tak. Tak zase po faulu, který si myslím, že byl, ale takovej, nesoustředili jsme se na to, dostali jsme góla. No a potom zase obráceně, faul na ně a z toho jsme dali góla a pak najednou to začalo šlapat, jak jsme chtěli. Jasně, no a teď jedem do Dobříše, tam je uvedená umělá tráva, i když je možné, že se to bude hrát na trávě. Dobříš také na posledním místě tabulky, 3 body. Každý zápas je těžký, všichni ty mužstva jsou hrajou divizi, není tam v tom spodku slabýho nějakého, že bychom si mohli říct, že tam jedeme vyhrát, ale samozřejmě, že chceme vyhrát. Jo. Pro nás je to hrozně důležitý,
aby jsme ještě v těch dvou zápasech udělali minimálně 3 body. Kdyby byly 4, bylo by to pěkný. V neúplné tabulce, které po 13 kole chybí 2 zápasy, je na čele s 33 body FK Český Brod. Na druhém je FK Baník Soud 28 body a zápasem k dobru. Třetí místo patří FK Meteoru Praha s 26 body a právě v neděli 3. listopadu si to se Souší rozdá. SK Štětí je s 15 body na 13. místě, na posledních 2 z 8 body jsou MFK Dobříš a FK Arsenal Česká Lípa. Do konce podzimní části zbývají ještě 2 kola. Za týden v sobotu 9. listopadu hraje SK Štětí ve 14 hodin na hřišti MFK Dobříš, odjezd v 11 hodin. A za 14 dní 16. listopadu jste všichni zváni na fotbalový stadion ve Štětí na rozlučku z podzimní části divizní soutěže. 10:15 je výkop utkání SK Štětí SK Kladno.